dokonce už můžu i si dát nějaký upgrade, jo? Já se budu asi zabít. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme opět samozřejmě simulátor, ale dneska tady máme takový jako basketbalový simulátor. Kdo má rád basketbal, já sice jako moc ne, jako nešel mi nikdy, ale jako jo, pinknu do toho. A budeme tady se snažit dostat co nejvíc, co ode mě my teďka jako momentálně jsme úplně na začátku, takže jako nikam se nedostaneme. Jinak všimla jsem si, že pokaždý teďka, dobře, tak dala jsem první koš, očividně. Oh, já jsem to druhý. Jo, tak to pak jsme se daleko nedostali. Postojí nebo vždycky, když uvádím video, nevím, jestli jste si z toho všimli, ale já jo, já si vždycky mám nutkání jako upravovat nějak triko. Nevím, je to asi nějaká divná uchylka, co to teďka mám, ale doufám, že vám to jakoby nevadí, no. Je mi to jedno, kdyby vám to vadilo. Až tak. Jo, mám 8 vinů. První vejce je za 125 vinů, jako fakt se zbláznili. To fakt, já už jsem si říkal, že si možná půjdu něco koupit, tyjo, a mám prdlaj s toho. Třetí koš, no o, tak teďka už to šlo mnohem líp, já se tady se snažím, abyste tolik neslyšeli mojí myš, protože co si ví, co si budeme, jako já mám celkem dost hlasy toho myš, ale mně se to líbí, bohužel jako nic vám nezaručím, takže tady musím klikat jak o 106, bohužel tady auto klikr jakoby není a nechci si jakoby tam dávat, když jako tady to hrajeme, chápeme se, jinak máme tady GIF, hned Vendo si tam dej, máš tam 100 vinů, což je skvělý. Ty krás, okay. A zároveň tady můžete sbírat tyhle ty různý. Já nevím, co tady jako má vyloženě bejt, jo. Ta síla, no, nebo co. A jako jo, ale divný takový, má to prostě divný tvár, jo, tak to jako snažím se to víc jako sbírat, aby jsme nemuseli poslouchat moji otravnou myš. Jinak já stále získávám jako plus 1,1, což je strašně málo, takže mě to vlastně pustí jenom do toho třetího skoku, jo, dál prostě jasně. Jako ne. Já už mám teda, se přiznávám, prvního peta, čuž na to, a, já už jo. Můžu taky, když máš nějakého pejska. Jo, jo, ten nej, ježišmo, já jsem teďko úplně totálně vysoko, teďko jsem se dostal, tyjo, hustý. Jo, jo, a dokonce už můžu i si dát nějaký upgrade, jo. Proč, mohem se kočku. Mám? Jo, mám kočku. Ježišmarja. Ježiš, jak já ty kočky už nesnažím. Jinak, já jsem si dal upgrade na power, jo, tady máš upgrady, tam si kupuješ upgrade, tam jo. Tam je rebirth, kde máš ty upgrady. A tady, už to vidím. Za 70 nevím. Vinů, dobře, jo, tolik nemám jako. Jinak nevím, co se děje, ale teďka tady můžu sbírat i viny na zemi. Jo, no. Hele, už jsem se dostala do zelený, trošku vejš. Bohužel jako máme tady ještě nebe a pak jako měsíc a dokonce nějaký jako pohádkový hrad, ten nějaký týpek úplně nahoře. Nevím, jestli tam jako že je, nebo jestli tam jako, a jo, já už taky můžu teďka. Oh, to je hustý, co když to tam je jenom teďka jako, už, jo, to bylo jo. Jenom kousek, to byl, chvilku. To byl event. Oh, jo, jo. Dobrý, hustý, jdem si koupit dalšího peta, doufám, že to nebude kočka. No, doufej. Sice kočka je druhá nejhorší, jo, ale i tak, ty boga, mám psa. Mám zase jaký psa. No, ten je nejhorší, ty boga. Ta kočka je lepší, dobrý, tak to jsem jako ráda. Teďka jako máme trio kočka a pes. Ok, teďka si připadám jak prostě z té pohádky kočka a pes, no, to je jedno. Dobře. Já se dívám, proč, ale proč vždycky dávají prostě kočku a psa, že to je nejhorší? Já to nevím, nevím. Hrozný, jakože prostě. Jak dementi prostě to furt dávají do kolečka dohromady, no. No, já nevím, třeba nemůže být, já nevím, krysa. A nebo kočka a želva třeba. Oh, želva, to by byla hustá. Nevím, prostě něco, co jako, nevím, prostě divím se, že tam není něco, třeba moucha. Proč tam není moucha? Tam je kočka, chudák kočka. Chudá kočka a pes, jo, pak další vejce je za 4000, což je celkem dost, takže si koupím ještě jedno vajíčko. Ani nevím, kolik můžeme mít jako petu, jo, jako play, ale typoval bych tři. Jo, jo, jenom tři. Ale má teda, má to strašně divný uši, jak to je, jako špičatý, o čem to na to, to je prostě ty špička a jako nelíbí se mi to, nevím, prostě jinak nemám to. Jinak je hustý, že ty můžeš driblovat, i když seš, když prostě skáčeš, jo. A jo. To je tak divný, ty kráso. Mám 760 teďka vinu, takže teďka budu nakupovat o 106, teď si můžu dát nějak, nebo tak si dám ještě jeden upgrade, pokud tam je nějaký jako levný, 490, super. Mám 270, to si koupím dva pety a vlastně nic dál, že jo, takže to je úplně o ničem, takže jdeme dál skákat, ano. Dobře, já jsem si teďko nazbíral 4000 vinů, takže já jdu si koupit to vajíčko. Hele, mně to jde v celku jako dost po nějakých 400 jakoby těch, takže asi si možná si taky našetřím na jedno vejce za ty 4000. A očividně podle reakce Venema něco dobrýho.
mám polárního medvěda, který je rare, takže já jsem spokojený. Ty jo. 12% na něj, takže nádhera. A není tam zase kočka na začátku, že ne? No to já nevím, to tam nevidíš na to, že jo? To nepoznáš podle nějakého tvaru. Tak to jsem se nekoukal. Já, dobře, já už mám teda taky 4000, tak jdem si teda pro to vejce taky. Já doufám, že tam není nějaká kočka zase, jo, která bude třeba ze zlata. Vypadá to, že ne, takže kupujeme vejčko už jenom za 4000. Taky toho medvěda. 12%, což bylo celkem dobrý. Bohužel se vám to neekvipne rovnou, takže rovnou dáme equip best. OK. A není to o tolik tak lepší, nebo nepřišlo to, jako že by to bylo nějak extra jako lepší oproti tam tomu, ale teďka skočíme mnohem vejš. No tak to už je jednoduchý našetřit na toho dalšího peta. Ani nevím, za kolik stojí další jakoby ta zóna, možná asi až prostě doskočíš. Ona právě podle mě nestojí nic, si tam musíš jen doskákat furt, že jo? Jo, koukám na to. A nebo počkej, že bychom si mohli dát rybr, mě teďko vlastně napadlo. Pravda, taky. Jo, takže já tam schválně k tomu skočím. Dobře, koukni na to, co já tady můžu. No, jasně, schválně, aha, počkej, co? Takže ty musíš mít 2,5 milionu poweru. Jsi zblázdili, ne, mám 12 tisíc, ty vogo. Já právě taky jako mám málo, no. Nic, já si jdu koupit dalšího peta, mám zase, mám Uncommon Beara, dobře, a teďko bude co? Uncommon taky zase Bear. Já mám Common, mám tu jak žralok, rybička, nevím, je to nejhorší, ale koukneme, jestli to je jako, jo, furt je to lepší než kočka i pes, takže dobrý, jsem spokojená. Lepší než kočko pes. Kočičko pejsek prostě. Já si tady to stojí 3000, ok, tak to je v celku, ne že drahý to ne, ale no, už je to dražší, že jo. Jo, já jsem dement, já bych si měl koupit další upgrade, že jo, já jsem na to úplně totálně zapomněl. Tak, za 3400 vinů je další upgrade. Ano, no to právě teďka šetřím, takže ještě musím skočit jeden to. Škoda, že si tady nemůžete kupovat lepší míč? Jo, taky jsem si to říkal, jestli náhodou ten míč. Napadlo. Jestli ten míč náhodou nebude až v další lokaci nebo něco takového. I to je jako, bylo by to fajn tady pro jeden obře nic důležitýho. Jako právě by to bylo jako, vlastně já jsem tam ani nemusela chodit, když ten shop je tady, no to je jedno. Ne, no nevadí. To nevadí vůbec. Jako přesně tak, že jako bych očekávala teda ještě ten míč, protože co svém tenhle ten míč je takový jako nějaký a chtělo by to nějaký hezčí. Teda já bych ho aspoň chtěla, že jo. Je takový ten klasický basketbalový míč, no ale je vtipný, že on má na sobě úsměv. No ten smilík tam je, no jasný. Právě, že bych čekala, že tam bude jako něco hezčího, no. Já si koupím teda ještě jedno vajíčko, anebo se divím, že tady nejsou ještě lepší vajíčka, protože co si budem tady jako celku jako dost skejsleté, si myslím si, jako že... Dostal jsem zlatý vajíčko z toho giftu a dostal jsem nějakýho Miss Gold a je rare. Oh, já to budu mít až za 36 wow. sekund. No, takže... on dává 4,65. Ty vole, tak to je hodně dobrý. To teda. Dobře, já jsem spokojený, já se jdu koupit další upgrade, protože mám 31 tisíc vinů. Cože? No. Ty vole, mě to dává nějakých dohromady, nevím, 1500, dalo by se říct, nebo 1200 jo. spíš, 1300, něco takového dohromady. To koukám, poslední upgrade je za 168 tisíc. Já teďka... Teoreticky bych měla skočit o jeden, ano, vejš, jasný, nahoře máte linku, kde máte napsanou next hoop a kam prostě skočíte dál, což teďka jsem na fialový, mám teda teďka taky to vajíčko, myslíte, že jsem... toho dostaneme úplně to stejný, nebo že dostaneme něco jiného? Já nevím, já jsem na tmavě modrý. Dostal jsem Spidera a ten dává 6,5. Počkej, cože, takže ty mám zmetku. Ještě něco lepšího než Venta. Jo. Tož, jupí. Jsem ráda, sorry, ale aspoň něco a jako, už jsem tak jako řekla bych, že jsem pod Vendou, ale jsem třeba v polovině mezi zemí a nebem. Já jsem teďko už na světle modrý. Ty jo, já ne, já jsem teda na ty, jo, ha, ještě, tak ty seš ty dva bloky nade mnou, ty vogo. Jinak teďko je page, kterou sbírám, jo, je zase event, jo, takže... vidím.
sbírej, můžeš sbírat i viny, takže taky velmi dobré. Rozhodně. No, ty viny mi přijde jako, že ti moc nedají, ne? Ti dáš i 23, tam vidím. No jako asi ne, no. Jinak já už mám 100 000 vinů. Já 56, teda ale jdu si dát upgrade, což mi něco že jo. Tady se bere 24 000 a teda poslední je za 168 000, což je jako dost, ale jako není to až tak zatím nereálný, že byste se tam jako nemohli dostat. Pardon, teďka prostě slyšíte hodně mojí myš, sorry, ale důležitý je teďka klikat, jo. Prostě bez toho se já neobejdu, abych se mohla dostat za vendou. To je pravda. Tak jo, skončil event, my skáčeme a dostávám se na žlutou. Cože? Já už jsem na oranžový, promiň. Vyskočím si ještě jednou a mám teda na další upgrade, což je úplně poslední upgrade, který tady máme. Takže tam jdu, Venta tam už jde taky. Ježišmarja, co to máš? Běžím. Co to máš za kouli, prosím tě, to je cool. No to je, to jsem z toho dostal právě. Jo, už má ježiš, ten míč je takový svítivej. Jo, to je ta síla. Já si ještě síla. Zkusím koupit nějaký vajíčka tady, když mám jakože na to tu možnost. Dobře. Když máš těch 160 tisíc, viď? No, to je power, ale jako vinu nemám až tak tolik. Teďka mám dvakrát teda medvěda, což je jako dobrý. Počkej, kolik máš power? Dostala jsem nějakýho, aha, to je ankom. Tak nic, dostal jsem to druhý power, mám 166. Aha, já mám 30 tisíc, já jsem nahoře, jsem tam! Seš tam? Boží, já jsem si teda pořídila, aspoň mám dva medvědy a teda jednoho spidera a jdu nahoru, jsem na oranžový, ještě teda přede mnou je červená, pak už jsem dál, což ještě okay. Nějakou trvu potrvá, takže já teoreticky buď si můžu sbírat takhle viny a zároveň klikat, což asi budu dělat, protože aspoň získávám ty viny na popřípadě další vajíčko, který můžeme mít a zároveň vlastně furt klikám. Jinak samozřejmě nahoře potřebuješ maky už 325 tisíc na jedno vajíčko, prosím, jo? Ok, mám. A momentálně teda na další power upgrade, no. Tak potřebuješ už přes milion. Jo, přes milion potřebuješ, takže stejně musíme jít teď momentálně stejně zase skákat. Aha, dobře, jeden výskok, tak mi dal... Dobře, tak já už mám 1 600 000, takže já jdu se kupovat. Já jsem si, získala jsem žraloka a koupím si rovnou i druhý vajíčko, abych to rovnou obměnila a mám druhý žraloka. Ok, tak to myslím si, že furt bude asi lepší, jo. 1,48, ale trošku se to zlepšilo, není to o moc, ale furt něco. My si jdem vyskočit sem na tu jednu, tam dostávám, ok, řekněme, nevím kolik. 41, takže jsem... nějaký zase 100, 160 dalo by se říct dohromady vinu, což je jako by fajn rozhodně, ale už to chce jako fakt klikat znova mnohem víc. Já mám dva žraloky. Já taky. Já bych rozhodně chtěla ještě počkat tady na ten další vin, protože tam dostanete 1500 vinů, což je skvělý. Samozřejmě určitě rozhodně se vyplatí tady čekat na ty vajíčka goldový, který vám tady prostě jsou v té nabídce. To by měl snad využít každej, protože fakt je to dobrý. Ok, teď už dostávám dost vinů. Vypadá to, že už teďka už dostávám mnohem víc, takže už mám 4 miliony vinů, což je mnohem lepší a my rozhodně si koupíme vajíčko, to druhý, teda nevím kolik stojí, 2,9. Má, řekněme na dvě možná, na jedno. Teď si nejsem já mám 7 milionů. Já jsem dostala hned to nejlepší, ne druhý nejlepší, pardon, 1,5. Jako vážně, to mi tykli, jo? Jo. A dostává 1,68, což jako není o moc jako až tak jako dobrý ohledně toho žralka, ten žralk měl 1,48, ty ale jako musí se nechat, že je to takový malý modrý prasátko, jo, který umí lítat samozřejmě, ale jako vypadalo to jako fakt dobře. A dostala jsem červenýho žraloka, což je sice to nejhorší, ale to vůbec nevadí. Jo, já mám nějaký červený netopejry. Tak to musí být taky hustý. Zase máme viny, jasný, teďka maximálně by se asi šetřilo na to, na ten další upgrade, protože to už by se asi víc, nic jiného by se asi teďka momentálně jako nevyplatilo, takže tak. Ale já si myslím, že tady našetříme a dostaneme se do další týhletý zóny, což je modrá, tam jsem zvědavá, kolik dostanu, jako, kliky maky, tady si možná ještě něco nazbíráme, tady, jo, to jde mnohem líp a zajímá mě, kolik tam dostaneme těch vinů a koupíme si teda další upgrade. Což dostaneme, prosím, dohromady, ty už celkem dost, nechci.
celkem dost, takže si jdeme tady koupit upgradeík. Další je za 8 milionů, Vendo, což je už hodně. A já to tady ale ukončím, jako myslím si, že jsme se dostali v celku daleko. A líbí se mi ty petové, jako mají, jsou podobný těm, co jsou klasický, ale zároveň mají něco jinýho. Rozhodně ten pavouk je skvělej. Já doufám, že se vám to líbilo, budete to mít v popisku videjka, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.